Čauteričky, z toho vítám u nového videa, ale upozorním vás na jednu věc. Jestli toto někdy uvidíte, tak to nedělejte, že se tam připojíte. To je fake. To je fake. To ti nedali na Mighty, to je fake. To ti může zabugovat telefon nebo Wi-Fi. Tě může dostat a už nebudeš mít Wi-Fi. Musíš koupit další novou televizi nebo počítač. To ti normálně, to je fake. Fakt, upozorňuji vás, jo? Nesledujte to, ani to nemačkejte. Mačkejte to, máte pořádný telefon. Tak jo, to už bude konec, tak čau.